Napadlo mě dva buzeranty, vole. Dej si pozbílám drobně, ty smrde. Pozbíli mi drobné, kundo. To je kunda, co? Píča vyjebána, kámo. Kdybych ti jebal, tak se mi probereš, zbíle. Jednu hlídku. Slogana 60, počkám sem ještě jednu autohlídku, on nedá pokoj. Nedá pokoj, vole, protože si krysa, vole, vyštána. Rozbij ti držku, kámo. Jasně, rozbij ti držku. Já chovám, já jsem šel ti dát doklady, ty kundo, ty mě spacifikuješ, kundo? Vyštána, vole. Jdi pryč do piči, vole. Kundo, ještě mě slyší, ty pičo. Krysa, vole, vyjebána.